Jsem moc ráda, že tady ve studiu Českého rozhlasu můžu přivítat Jana Milfajta. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme hned k tomu nejaktuálnějšímu, co nás teď asi všechny trápí, zajímá, čím žijeme. A sice koronavirem. Jak vy to vlastně vnímáte, to, co se kolem děje? Vy jste se k tomu samozřejmě vyjadřoval už, už na jaře. Tam mě docela zaujala vaše myšlenka, že se obáváte, že spousta lidí umře na strach a na stres, ne na samotný koronavirus? Platí to i teď, anebo se situace změnila? Ono to má dvě roviny, zdravotní a ekonomickou. Ta zdravotní je o tom, musíme vycházet z dat, které máme. A co říkají učení páni profesorové? Dneska je jasné, že 80% těch nových případů je bezpříznakových nebo mají mírné příznaky, jsou to navíc ještě mladí lidé a tak dále. Podle toho, podle mě, by se měly odvíjet i opatření. Já nemám problém s tím mít roušku v metru, ale například mám problém s tím, že našemu fotbalovému mužstvu je dovoleno hrát vlastně v Bratislavě na těhlném poli a najednou to dohrají, a jiný hygienik v jiné zemi řekne, ne, musíte všichni jít do karantény. Hmm. Neumím si to logicky vysvětlit, jak je tohle možné a bylo by to možná dobré harmonizovat i v rámci EU, co se vlastně dělá. Jo. A tvrdím to, že čím víc vlastně se zvyšuje nejistota ve společnosti, tak se to odráží i do ekonomiky. A ta nejistota se bohužel zvyšuje. V médiích máme neustále ty čísla, ale už ne, neříkáme lidem, jak si zvedat imunitu například, že by se měli hmm. pohybovat víc, hýbat, že by se měli otužovat a tak dále. Jo. Já to rozhodně nepodceňuju, ale prostě včera jeden denník napsal, nebo jedna, jedna učená, paní docentka řekla, která tomu opravdu rozumí, že bychom to měli zařadit mezi normální chřipku a tak se k tomu chovat. A teďka, co to udělalo v té ekonomice? Podle mě nestačí ekonomiku restartovat ekonomicky, nalej tam peníze ale i mentálně, protože za tři měsíce se mění návyky těch lidí. A my jsme tady neměli v celé historii, když byla nějaká krize, tak ale nikdy to nebylo tak, že jsme tu ekonomiku vypli úplně, což se hmm. stalo teďka. A bohužel je smutný pohled na Václavském náměstí, když se vidíte poloprázdné restaurace, prázdné hotely a mohl bych jít dál, bavili jsme se předtím o umělcích dál a tak dále a tak dále. Takže já si myslím, že rozumná opatření by měla být, ale měli bychom co nejvíce rozvolňovat a pustit se do normálního života, protože vy můžete sypat ty peníze z helikopter do té ekonomiky, ale vlastně ekonomika dvá dvě části nabídku a poptávku a pokud tam není nabídka, no tak ta poptávka se může zbláznit, prostě, pardon, pokud tam není poptávka, tak ta nabídka se může zbláznit hmm. a samozřejmě to, tohle to nefunguje. Takže to si myslím, že je potřeba začít se chovat normálně, obezřetně, ale normálně, aby děti chodili do školy, to si myslím, že je velice, velice správné, a, ale na druhou stranu samozřejmě... Mít nějaká rozumná opatření, aby jsme chránili ty, které chránit máme. Netrasovat to až, já nevím, do, do jaký hloubky, ale trasovat opravdu hmm. jenom tu první línii. Vy jste mluvil o tom, že se za ty tři měsíce změnilo chování a vnímání lidí, což je logické. Jak dlouhá je nějaká další změna? Jak to dlouho bude trvat, než se lidé vrátí tam, kde byli, A nebo někam možná úplně jinak? Ale... Je možný vlastně návrat do... Je docela Byli zajímavé, protože stavu. já dělám hodně na sociálních sítích hmm. ty online přenosy, aby už tam bylo asi 800 tisíc lidí za, za ten covid a co máme teďka. A vlastně hm, poprvé si řada z nich dala otázku o smyslu lidského života. Hmm to je docela zajímavý, protože se poprvé zastavili, takže vlastně oni, vlastně nemohli v podstatě nic dělat, kromě toho, že se šli projít nebo si zabijat, nebo byli na těch sociálních sítích hmm. a tak dále, ale nemohli svým způsobem to omezilo vlastně jejich svobodu. Takže to je jeden, jeden stupeň, si myslím, že lidi půjdou jakoby daleko víc do hloubky sami do sebe. To je první věc. Druhá věc, samozřejmě, že lidský návyk se tvoří, někdo říká 25 dní, někdo říká 60. Ty, za ty tři měsíce se ty návyky mění. Když je někdo třeba nezaměstnaný více než tři měsíce, tak vám řekne každý psycholog, že vlastně jeho chuť práci se mění značně. A teďka nechci říkat, že vlastně ty, co byly doma, takže nemají chuť práci, ale mění se ty návyky. A já si nemyslím, že je úplně dobře, že teďka všichni budeme pracovat z domu. Já jsem technolog, takže bych měl propagovat, že jo, ten, tu online práci ne. My musíme chodit i do těch kancelářů a vlastně prostě bavit se mezi sebou a tak dále. Protože v momentě, kdy vy pracujete jenom z domu a vidíte toho druhého člověka na obrazovce, tak není přesně jasné, jestli některé hormony, jako je třeba serotonin, oxytocin a tak dále, se přes tu obrazovku vylučují. To není vůbec tohle jasné. A tyhle ty hormony způsobují lidské štěstí. Serotonin, takový hormon, jsou náležitosti, když prostě jste hmm. s tím ostatního a tak dále. Takže si myslím, že bychom se měli postupně začít chovat normálně, to je jedna věc. A druhá věc, pokud vlastně to, to ty lidi zajímá, tak se skutečně zabývá taky trochu víc sami sebou. My neustále stále učíme ty lidi to, co je okolo nich, ale neučíme to, co je uvnitř těch lidí. Já třeba když byl covid, tak jsem sledoval dvě takové důležité informace sportovní zprávy. Bohužel tam toho moc nebylo, protože se nesportovalo, a počasí. Ale ty čísla mě stačily jednou za den a vlastně učil jsem se nové věci, komunikoval jsem s dalšíma lidma online, prostě to, co jsem uh, mohl dělat. Jo. A zada uh, uh, lidí jenom sledovala ty zprávy. A v momentě, kdy vy posiluje ten, ten strach, hmm. a ono bohužel ten mozek funguje tak, že my máme čtyři až sedmkrát podle studie Harvardu silnější tu část mozku, která přebírá tu negativitu, tu amygdalu, která nás vlastně kdysi chránila, ale dneska vlastně přináší ty problémy. No tak ona vám vysekává jenom ty čísla, dá vám do dohromady, jak je to celý špatný a vy se vlastně celý den bojíte. O to by tak nešlo, ale když se bojíte, tak se samozřejmě vyučou chemikálie, jako je kortizol, který snižuje tu lidskou imunitu. Proto jsem několikrát řekl, že si myslím, že na strach zahyne víc lidí než na COVID-19 když jsme u toho strachu, který nás kolikrát tak spoutává nebo spoutával, dá se vůli nějakým způsobem přebít ten strach, který uh, pořád doráží. Ta opička útočí, ano, jak vy říkáváte ta, často. Ta, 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 opička se nedá zabít, nebo jak vypreparovat. Hmm. A ona, nás vlastně ona nás chránila dřív, hmm. protože když tady bylo nějaký reální nebezpečí, lvy a tygři, tak vlastně ona vám říkala bojuj uteč nebo se někde schovej a takhle začal vlastně takhle se lidi začali stresovat takhle se začali hmm. bát jo. A to je v pořádku. Jde o to, že nás nezabíjí ten stres, ale neschopnost s tím stresem pracovat. Mm -hmm. Protože já, když si řeknu já mám strach a stotožním se s tím strachem, no tak už se vezu, tak předávám velení té amingdale, té emoční části mozku. A je v podstatě konec. Ona začne jako historky: aha, tady je tolik případů prostě v Itálii jich je daleko víc. Teďka to půjde stejnou cestou jako Itálie. Už nikdo mm -hmm. se nedívá na tom, kolik, že Česká republika na tom byla daleko lépe připravená a tak dále, a tak dále. Pokud si řeknu, já pozoruje svůj strach tak ještě pořád můžu využít logickou část svého mozku a podívám se logicky, co ten strach spustilo a můžu s tím něco dělat. Já jsem nedávno přistával před covidem na letišti Charles de Gaulle a prostě s tím letadlem to hodilo na stranu, protože byl ohr ohromný vítr a to letadlo zvedl ten pilot, jak když jsem seděl v raketě. Takže jsem měl strach, bál jsem se, ale co jsem udělal, jsem se koukal na hodinky TEP 132 a rychle jsem si vzpomněl, to je logika, že jo? Prostě když se bojíte, ale já jsem ten strach pozoroval. A rychle jsem jsem si vzpomněl na takový podobný incident 2007 v New Yorku, kde dvakrát obletěl vlastně letiště JFK a sednul úplně bezpečně na letišní plochu a to se přesně stalo tohleto v paříží. Kdybych podle tomu strachu tak jsem si pravděpodobně dokonce o několik týdnů e, zkrátil svůj život. Jo. Ale to hmm. se prostě nestalo. Samozřejmě, že to chce nějaký trénink. A Poříte, ono to zní hrozně jednoduše, podívám se na hodinky, je, je zamyslím to, je, se. Je, je ale, to tak, jde o to, když vás spoutává ten strach. tu, tu tak to emoci nepozorovat, těžko. Hmm. protože my nejsme naše myšlenka. Ty myšlenky hmm. posílá podvědomí a 90% těch myšlenek hmm. tam je prostě natvrdo, to jsou vlastně naše rutiny, tam je dáno natvrdo od třetího trimestru těhotenství té matky naše podvědomí, všechno vlastně sbírá. A to tam máme a ty myšlenky vytváří to podvědomí. A to, co vám tam pošle, to podvědomí, to nekontrolujete, ale kontrolujete, jak na to zareagujete. Myslíte si, že lev má strach? No má samozřejmě, a když má lev strach, co udělá? Stoupne si a zařve. A člověk může dělat to stejně. My máme tři na mentální odolnost že schopnost hmm. naše podat ten nejlepší výkon i v těžkých podmínkách a nebát se tak máme naše tělo náš dech a naši mysl a když to vlastně zkombinujeme tohle tak ten člověk vy ten strach vnímáte ale podlehnete mu takže stručně řešeno je dobré být vlastně pozorovatelem sám sebe? Je, je dobrý být pozorovatelem svojí mysli, protože hmm. člověk není svoje mysl. A nás ve škole neustále učí přemýšlet, ale neučí nás přemýšlet o našem přemýšlení. Jo? Hmm. A to je právě to, že škola a posléze pak i ty firmy učí ty lidi, co je okolo nich, ale neučí se uvnitř těch lidí. Jo? Dokonce Radkin Honzák někde řekl, myslím, že jsem to slyšel v české televizi, že prolistoval všechny lékařské učebnice a nenašel tam slovo emoce vůbec v těch učebnicích. Hmm. Jo, a ty emoce hýbou vlastně světem. COVID je taky strašně moc o emocích, hmm. je to samozřejmě zdravotní problém, ale na druhou stranu se trefuje do našich emocí. Hmm. Možná pojďme dát lidem takovou úplně hmm. nejjednodušší radu, když cítí že je začíná ten strach chytat takže se začínají klepat stačí si stoupnout zhluboka se nadechnout je to, je to tak protože v momentě zkuste si udělat přátelé u nás posloucháte dejte ramena svěšená ramena a hlavu uh -huh. dolů a říkejte si jsem šampion ta hlava tomu nebude věřit jo, prostě a teďka proč Protože my máme, to je dáno prostě genetikou a vývojem lidstva, první jazyk, kterým se člověk dorozumíval, nebyla mluvená řeč, tady je třeba 12-15 tisíc let, nevíme přesně kolik, ale byl to, byla to řeč těla. A čím větší vlastně objem, já e, jak si zaujmu tím svým tělem, tím líp se cítím. Jo. Protože v momentě, kdy sklopím hlavu, dám dolů ty ramena, tak je to hormon, který se jmenuje kortizol a to snižuje vůbec obrany schopnost, imunitu a tak dále, ale vy se ne, nemůžete cítit jako vítěz. Jo. Navíc kortizol znepřístupňuje e, e, vlastně to, e, abychom si sáhli do toho podvědomí, kde je uložené, co, co jsme se naučili. V momentě, kdy si stoupnete rovně, prostě, no, tak to o testosteronu, serotoninu, o takových eh, hormonech, který vám dělají dobře. Vy se cítíte v tu chvíli dobře. A přesně ten dech, když se zhluboka nadechneme, protože my, když máme stres nebo strach, tak dýcháme nepravidelně a aktivujeme tady tu horní část vlastně toho nervového systému, který se říká eh, sympatikus. Momentě. Když se zhluboka nadechneme a vydechneme, tak aktivujeme tu spodní část, tomu se říká parasympatikus, a rozhýbeme znovu vlastně bránici. A jsme schopni reagovat nějakým rozumem způsobem. Já jsem nedávno udělal takové video, které jsem nazval Vstekejme se s rozumem. Jo? A ono to zní paradoxně, ale ono tak paradoxní není, protože když máte vztek, a chcete vlastně tomu druhý na někoho nebo na něco a chcete zareagovat nějak logicky, tak se musíte vrátit do toho přítomného okamžiku. Jinak vlastně ta amygdala, tomu se říká emoční únos psychologii, vás unese někam hmm. jinam, pak řekněte něco, co vás mrzí, jo, jako i kamarádům a tak. To známe všichni. Jako to známe určitě, to známe a děláme to samozřejmě občas. O Janu vy se všude dočtete, že byl přes 20 let vrcholný manažer Microsoftu, ale málo kde se dočtete, co bylo vlastně předtím? Vím, že vy jste rodákem z Jihla, vy jste vždycky toužil potom být ekonomem, manažerem. To byla docela zajímavá geneze, protože já jsem hrál závodně tenis uh -huh. a v podstatě jsem měl přihlášku na fakultu tělesné výchově a sportu. Uh -huh. A můj otec viděl, že mě baví i ty počítače, tak říkal, dej si těch přihlášek víc a pak se rozhodneš. Jo. A kdyby mi to nařídil, tak jsem to nikdy neudělal, ale on, on se opravdu choval jako kouč v tu chvíli, že mm -hmm. vlastně si dal tu otázku. O to, to máte. No já jsem o tom přemýšlel a pak jsem tu přihlášku na fotorosu se a zbytek je vlastně, zbytek historie. Po, po, v, po vlastně vysoké škole jsem mm -hmm. pracoval dva roky před revoluci a dva roky po revoluci na vědecko-technické rozvědce. Jo, jako pak jsem byl, prošel jsem všema možnýma provírkama. Po revoluci samozřejmě, pak jsem byl dokonce panem ministrem Langošem povýšen, ale mě lákala strašně ta soukromá sféra. Mm -hmm. A uh, Richard Kaucí a, Kaucký a bratři Šiškové v té době začali rozvíjet, to se jmenovalo text 62 textový editor. Jo. Já už když jsem pracoval na tom vnitru, tak jsem s nimi nějak komunikoval, protože jsme nakupovali software různých firm a mezi jiným taky ten textový editor, protože on, on, on to byl takový velice chytrý psací stroj. Jo, jako. Já teď říkám, že ten texták prorazili sekretár tady v České republice, to už je třeba 30 let na spátek. Tam jsem pracoval dva roky, No a pak mě dal Ivan Pilný, který byl minister financí taky tady, vlastně to byl první šéf Microsoftu, tak mě dal nabídku někdy v lednu 93, abych šel do Microsoftu a tu nabídku jsem odmít, jo, tu první. A Microsoft málo kdy dává druhou nabídku, nicméně, pak jsem se bavil se šéfem jeho šéfa někde v Paříži a on mu řekl, dej mu ještě jednou tu nabídku, a pak už jsem teda souhlasil někdy v létě 93 a o od té doby jsem byl Microsoftu. Potom jsem vedl po Ivanovi tady Česká republika, Slovensko, vedl jsem vlastně střední a východní Evropu a pak jsem byl 8 let šéfem vlastně nebo tím uh, čermenem, prezidentem uh, pro Evropu, kde kde, to, kde jsem měl teda na starosti jak biznisové věci, mm. tak ale i třeba politické, jak jsme se tady bavili vlastně před začátkem třeba urovnání sporu firmy Microsoft s Evropskou komisí, takže jsem hodně z politiky komunikoval v nejvící letech 2007 až 2009. Já jako když byste měl to své angažmá v Microsoftu, zhodnotil z hlediska nějakého osobnostního vývoje, hmm. tak co bylo takovým největším plusem pro vás jo. a naopak největším mínusem? Jasně. Řeknu, co, co jsem vlastně přinesl pro tu firmu. Jo. Na začátku já jsem prostě byl závodník, jo. chtěl jsem být prostě nejlepší. No tak když máme 30 nebo 32, tak to takhle je prostě. Hmm. jako. A samozřejmě ještě jako Bill Gates mě inspiroval, pracoval jsem s ním a tak dále. Potom ale, když jsem měl čím dál tím víc lidí na starosti, a já jsem třeba ve 38 letech už měl 2000 lidí na starosti, ta střední a východní Evropa, tak jsem si všim, že ten vztah musí být nejenom jakoby já vítěz a ten můj vítěz, ale že musí být všichni vítězové. Jo. A začal jsem se daleko víc zabývat tím, jak ty lidi, prvně to bylo tak, že jsem si říkal, dobře, tak jako já si myslím, že jsem dobrý, tak když je budu učit to, co umím já, tak je to super a ten region půjde nahoru a tak dále. Jenže pak jsem si všiml, že je to taky o tom, od koho se já jako učím, od těch lidí. Tak jsem lidi, Reinholda Messnera třeba, horolesce, tak jsem ho pozval do Garmische, kde těm mým lidem zase on přednášel. Že jsem přitáhl další lidi, takhle jsem se dostal ke galupu a vlastně k těm testům o těch talentech a tak dále. A vlastně najednou já jsem převzal tým, který byl průměrný až pod a on byl za půl roku nejlepší na světě, a takhle to bylo další čtyři roky. Jo. A nebylo to, bylo to samozřejmě, já jsem hodně věcí dělal intuitivně, ale hodně věcí vlastně bylo to, že ty lidi byli fakt dobrý, jenom potřeboval nějaký impuls. Tohle já zažívám i s těma sportovcema, protože jsem vlastně v rámci programu top týmu Českého olympijského výboru spolupracuji asi s 20, sportovci, jednak jedný, ale i mimo ten program. Mám třeba Patrika Šika, našeho nejlepšího fotbalového útočníka. Jo. Takže podle mě, a proto jsem začal hovořit o tom odemykání lidského potenciálu, že každý člověk má něco v sobě. A to ten šéf, nebo ten trenér, nebo ten dirigent by měl tohle to objevit a dát ty lidi dohromady, aby tam byla synergie a ty lidi inspirovat. Takže to, to si myslím, že byl ohromný vlastně přínos pro Microsoft tohle, to, to byla úplně jiná filozofie. A pak určitě to, já jsem dobrý komunikátor a protože jsem byl z České republiky, tak jsem v podstatě těm politikům nikomu nevadil jako moc. Jo. Kdybych byl, protože každá, ta, řeknu proč, protože kdyby tam nasadili někoho z Německa, z Francie, nebo nedej bože Američana, tak už je to jsou velké země a ty země měly mezi sebou jo, nějaký problémy a tak dále, ale když tam vlastně dají někoho z malý země, tak já jsem se bavil se všema, jo, prostě říkal jsem dobrý, my se budeme snažit, samozřejmě je to úrovna co nejdřív a tak. Takže to je na, na té straně Microsoft, na té straně mý. Já jsem prostě měl šanci 22 let podle mě pracovat s nejlepšíma lidma na světě v biznesu. A to je úžasný. A nejenom Microsoftu, to, to rozhodně ne, i naši konkurenti, partneři a tak dále. Ale to mě, to, že jsem třeba mohl jezdit s Billem Gatesem a s dalšíma lidma, tak mě prostě otevřelo dveře. Já jsem se prostě setkával s princem Charlesem, s Mávem Albrightovou, s takovýhle lidma, fantastickýma. A to, tohle tom Microsoftu nikdy nezapomněl, abych nikdy nepracoval pro žádného konkurenta. To, že dělám třeba semináře dneska, je něco jiného, ale v té době bych pro žádnou konkurenci nepracoval. Takže hlavní bylo to vlastně, že jsem fakt mohl prostě pracovat s těma nejlepšíma lidma na světě v tom biznesu. A to mě strašně moc dalo i do toho do sportu, i do té práce s dětma, kterou dělám dneska. Najde se tam vůbec nějaký mínus? Nebo hmm. jsou tam samá pozitivní? Určitě, určitě, mínus, určitě mínus. Není to, a o tom si určitě řekneme taky, není ta deprese, která mě potkala, protože za to můžu sám. Mě Microsoft vlastně nikdy nenutil pracovat hmm. tak tvrdě, jako jsem pracoval. To tak není. Jo. A to, co bych řekl, že vlastně, a to potká každou firmu, že ta firma na začátku, když já jsem tam přišel, tak se chovala hodně podnikatelsky. A potom vlastně postupně, tak já jsem tam přišel, tak bylo třeba 10 tisíc lidí. A teď najednou máte 120 tisíc lidí. Takže ta firma se musí chovat trošičku jinak a svým způsobem zpomalí. Jo, prostě. a, takže to bych řekl, že je jedna věc, jo, ale, ale nikdy tam nebyla zase nějaká politika jako interní a tak. A dvě chyby, které ta firma udělala, a na, na jedný z nich si myslím, že nesu jako vinu i já, když bych teďka byl jako sebekritický, tak první byla ta, že my jsme přehlídli to, že vlastně ty funkce na vyhledávání, jako je Google a další, že bude prostě stěžejní věc a že to, že to je nový business model. My jsme si mysleli, že to bude součást jenom nějakého softwaru, ale to celé změnilo prostě business model, a to, co udělal jako Google klobouk Google. Takže to byla jedna věc. A, a dneska Google má už O indexováno, to znamená, zpracováno tolik vlastně informací, že, že podle mě žádný jiný vyhledávač, to musí jít zase ještě nad tím nějaká nová inovace, která může Google porazit. To je můj názor. Jo. Ale to jsem byl poměrně mladý v tom vedení, takže vrstě za to si myslím, že tolik nemůžu. Tam, kde jsem mohl něco změnit a nezměnil podobně jako s dalšími evropskými manažery byly právě tady ty zařízení, co máme na stole, mobilní zařízení, protože v Evropě vlastně prožívali mobilní zařízení boom, to ještě byly takový ty tradiční, hmm. na bázi systému Symbianoky a tak dále. A my jsme to viděli, ale nedokázali jsme přesvědčit Američany ve vedení hmm. Microsoftu, aby Microsoft daleko víc investoval do těch telefonů, protože první telefon třeba, který ten chytrý telefon, tak byl na bázi systému Windows CE a Microsoft to pak vyvíje ale bylo to pomalý, prostě. Takže hmm. přišel Apple a další, a to ostatní historie. Jo, hmm. takže tak to je. Já vždycky říkám studentům na těch vysokých školách, kde učím, jo, ať už tady na INSEADu nebo na, na Imperial College, ale já mám i nějaké přednášky na Harvardu nebo na MIT. Vy, když plujete na velkém parníku, na klidné vodě, a to jako Microsoft byl obrovská firma, a okolo vás plujou rychlý čluny Apple, Google, tak vy z té paluby nevidíte. Jo, tomu se říká disruptivní inovace, že vlastně někdo přijde s něčím, co se zdá malý, ale ono to princip sněhový koule. Hmm. Ta sněhová koule se zvětšuje. A pak už jako ty členy nedostihne. A to se bohužel stalo. Tato. Ale jinak Microsoft je fantastická firma a zase vlastně je dneska nahoře díky tomu, jak zainvestoval do cloudových technologií a tak dále. Takže prostě, ale každá firma udělala nějakou chybu. Já třeba si myslím, že Microsoft, co je jeho velká výhoda, má daleko širší portfolio těch produktů než jeho soupeře. Říká Jan Milfajt. Jak už tady před chvílí Jan Melfajt zmínil, tak býval velkým závodníkem. Pracoval na 200 až 300 neodpočíval a ono ho to pěkně dostihlo. Co se vlastně stalo? Uh, Jak je to dlouho? No, je to, teďka, vlastně je to, teďka to bude na podzem, bylo to v roce 2011, takže to bude 9 let. Hmm. A to, co se stalo, bylo to, že to bylo takový zvláštní, mě to tělo už dávalo signály na jaře, že něco není v pořádku. Hmm. Bolelo mě břicho, boleli mě záda a tak dále. A vlastně já jsem si říkal, bude mi 50, takže musím ještě víc běhat a víc cvičit, protože tohle, to se rozcvičí. Jo, jako. No a ono vlastně, co se děje, když člověk hodně pracuje a neodpočívá, tak se právě vylučuje kortizol. a ještě když do toho máte stres, a kortizo blokuje bránici. Takže že jo, bránice je o tom, o dýchání, vy, vy nedejcháte prostě zhluboka, když třeba sedíte a, a pořád něco řešíte a tak dále. Bránice ale nám vlastně umožňuje dobré trávení, tak když správně pracuje nahoru a dolů. A bránice nám stabilizuje záda, takže není náhodou, že ty duševní problémy se e, vlastně objevily na těle, v břiše nejdřív a v záde, na zádech. Jo. No a pak vlastně na podzim to kulminovalo, Vzali mě do nemocnice na Homolce a po týdnu mi řekli, že jsem zcela zdravý fyzicky. A nikdo nevěřil, že mám strašný fyzický bolesti. Jo. Ale ty byly způsobený tou psychikou. Prostě. A další tři měsíce, nebo necelý tři měsíce, jsem ležel doma, zhubil jsem zhruba 25 nebo 27 kilo a jediné, co jsem koukal, třeba dvakrát za den jsem šel na základ a koukal jsem na strop a prostě mm. úplně vypnutý, nechtěl jsem nikoho vidět, slyšet a tak dále. Pak teda manželka se nějak spojila s mým kamarádem Cyrillem Hešlem, ten mě přijal, to se ještě nemenovalo NUC, dneska se jmenuje Národní ústav duševního zdraví, protože se přestěhoval do kleca, v té době se jmenovalo uh, Pražské psychiatrické centrum. No a on mě řekl, máš depresi poměrně těžko, ale vlastně dostaneš se z toho a tak. Hmm. Ale ta deprese byla takovýho rázu, že vlastně ty antidepresiva antidepre už nezabíraly. Protože já jsem si to zavinil sám samozřejmě, protože ono se to rozjelo a v momentě, kdy ta amygdala vám vlastně ovládne mozek. Vy v té depresi v podstatě přestáváte přemýšlet logicky. Hmm. A ta amygdala ta opička vymýšlí vlastně příběhy a vidíte jenom samý negativa. Nemáte, Co jste viděl za jako, příběhy. Já jsem třeba viděl vás. příběhy. Černý kočky, černý auta, pořád jsem slyšel záchranku, protože váš mozek, to jsem si samozřejmě dal dohromady až později, že mě, mě to, že jsem prožil tu depresi, dalo mnoho v tom, že jsem vytvořil modely vlastně mozku a mentální odolnosti i třeba pro ty sportovce, jo, jak to funguje. A takže to je tak, že váš mozek je schopen v jednu vteřinu zabrat 120 bitů informací jenom a okolo vás je 11 milionů. To jsou vlastně to, co my máme, tak je velmi úzký pruh reality. Jo. A ten úzký pruch reality bohužel v té depresi je takový, že jak kdyby ta opečka vám streamuje jenom to, co podporuje tu negativitu. Jo. Protože to, co se vlastně děje na úrovni těch hormonů, vy přestanete, přestane se v té hlavě vylučovat serotonin, ty, ty hormony, které vás činí šťastným. A antidepresiva mají restartovat mozek. Hmm. V tom případě se to bohužel nedařilo. A spíš se to jako zhoršovalo. Pak teda, zapletáme, musíme to zaťukat, se to zlepšilo a poměrně, zlepšilo se to poměrně rychle. A já vlastně, když jsem se z toho dostal... Jak dlouho to trvalo vlastně? Trvalo to, to dohromady 6 to, měsíců. 6 trvalo 3 měsíce, u šla. <laughs> jo, a musím ještě <laughs> jednou stavit. jako poděkovat všem lékařům, sestřičkám a tak dále. Ale, ale, v zásadě skutečně zabrali asi třetí nebo čtvrtý antidepresivo. A v tomhle v tom, jako já všem lidem říkám, dejte na to, co vám říkají ty doktoři, jo. Prostě, když vám něco jako říkají, tak to berte vážně. Samozřejmě je dobrý mít nějaký svůj názor. A tak dále, Ale já si myslím, že kdybych za Cyrilem Hešlem šel na podzim, že jsme tu depresi odléčili ambulantně. Jo, prostě. hmm. No takže první otázka, když jsem se z toho vyhrabal, proč se to celý stalo, protože já jsem šel asi do čtvrtého kolene a my jsme to neměli nikdy prostě jako geneticky, to není v té rodině. Jo? Uh, no a pak jsem se vlastně začal zabývat jakoby snímkem toho dne a já jsem odpočíval fyzicky, to jsem dokázal, ale nedokázal jsem odpočívat mentálně. Hmm. Já, když jsem si, já když jsem třeba šel běhat, tak se mě pořád honili hlavou nějaký plány, jak to udělám hmm. líp, pořád a tak dále. A ono to nějakou dobu ta hlava vydrží, ale pak to bouchne. A já jsem udělal takový rozhovor jednou a tam jsem řekl, že i to, co milujete, vás může dostat do blázence. A to byl přesně můj případ. Já jsem v podstatě měl tu práci strašně rád, ale v momentě, kdy si vodní ní neodpočnete, protože ono to funguje tak když vy jste v těch stavech flow, kdy vlastně opravdu prožíváte to, že vás to strašně baví, já říkám, že flow je vlastně taková svatba úspěchu a štěstí, že děláte něco, co vás baví, jo, prostě a na druhou stranu máte dobrý výsledky z toho. tak se vylučují chemikálie, endorfin, serotonin, dopamin, oxytocin, takovýhle chemikálie. A jiné chemikálie, tu hlavu, ten mozek, musí během toho odpočinku čistit. A vy, když neodpočíváte, tak se nedostanete s tou energií na stejnou úroveň. Prostě. A to se přesně stalo. Tohle z toho. A pak to, ono to vydrželo do padesátky a pak to prostě bouchlo. Jo? A já od té doby, já jsem bral, to tady říkám jako na rovinu, antidepresiva čtyři roky, pak když mě Cyril Lesch říkal, že už to brát nemusím, tak jsem to ukončil, ale začal jsem vlastně dělat jogu, meditovat, vlastně být daleko víc v tom přítomném okamžiku mm. a tu hlavu vypínat. Ono se takhle lehce řekne. Vypni tu hlavu. Jo. Já jsem v té době jako před deseti lety, jsem si z lidí, kteří měli depresi dělal srandu, že jsou měkký a tak. Opravdu takhle to bylo. Mm. Až pak vás to potká. Jako já jsem dostal velkou životní facku. Ale zase, jak říká Niče, co tě nezabije, to tě posílí. Mm. A to přesně uh, takhle bylo. Jo. A na tom, je, na tom je zvláštní, když se bavíme o strachu že v zásadě strach je naše ego. Jo? A to ego, to ego, není ten člověk. To jsou vlastně to taková slupka na něm. Jo? Prostě. A to je slupka strachu. A největší vlastně strach, který má, tak je strach ze smrti. Momentě a já jsem té smrti byl dva měsíce velice blízko. Já mám velký respekt ze smrti, ale tím, že jsem byl blízko, tak jsem to přehodnotil. Prostě, jo, jako nemám takový fanatický strach, jako byl předtím. To tak je, prostě, takhle, takhle se to děje. A když člověk je smířený s tím, že umírá, já jsem mentálně umíral, ne fyzicky, tak nepřemýšlíte o tom, o těch výsledcích, kolik jste měli aut a já baráku a takovýhle blbosti. Ale jestli to mělo smysl, to se dostáváme k tomu, ten život, jestli měl smysl. A jestli jste pomohli najít smysl života někomu jinému. To jsou dvě věci, o kterých člověk přemýšlí. A to se mi potvrdilo, i když jsem hovořil s jinými lidmi, kteří prošli jako klinicky takovými věcma, kterými jsem prošel. Vypráví jen Milfajt. Jak už jsme tady před chvílí líčili s Janem Milfajtem, tak má za sebou docela těžké období, kdy několik měsíců strávil, jak sám říká, blázenci. A vy se toho nebojíte. to je ne, minul, se toho sympatické. Když je člověku špatně, tak to asi neřeší, že je v nějakém zařízení. Ale dopadlo na vás někdy to, že byste si říkal, a já jsem fakt v blázinci, Jako ne, opravdu? A co já teď to okolí? Tam, teďka budu šokovat ty lidi, co to poslouchají. Já jsem se tam těšil. Pro mě, když pustili vždycky domů na sobotu a na neděli, na tu vycházku. Tak protože žena po mně chtěla, abych, protože jí řekli, že jo, abych dělal nějaké aktivity, aby ten člověk, když je ten člověk aktivní, tak on se ten mozek jako hmm. rozjede. Jo. No a to jsem samozřejmě nechtěl dělat, protože na tom blázince byly nějaké činnosti na vlíkání korálek a omalovánky a takový, ale nebyly to žádné procházky a tak. Takže v neděli odpoledne, teďka si nedělám legraci, jsem se těšil zpátky do blázince, když to kulminovalo. Hmm. Pak už to bylo trošičku jako jinak. Ale to, že jsem to jsem si vůbec, mě se to tam jako líb, v tu chvíli, se mi to tam líbilo svým V tu chvíli ano, ale co potom, když vidíte ven, neměl jste obavy, že budete už navždy nebo dlouhou dobu stigmatizován, že... tohle, to je zajímavá otázka. Já tohle takovýhle hmm. obavy nemám, protože hmm. jakoby reputaci, nebo to, jak se dívám sám na sebe, podle mě si vytvářím sám. Já, hmm. já to, co mi říká, já se snažím lidi nějak neomezovat, pomáhat jim a tak dále, ale to, co mě říkají ostatní o mě, tak beru prostě s rezervou. Jako jo. A já, já jsem třeba si byl téměř jistý, že v Čechách se takové věci nestigmatizují. Pokud bychom třeba vzali Velkou Británii, tak v té době dneska to taky jiný, protože se tam dělá hodně osvěty, ale před těma devíti lety, neříkám, že to stigmatizovalo, ale manažeři, kteří byli na blázinci, tak o tom nehovořili proaktivně, jako já jsem tam dokonce jednou na nějaký konferenci o tom otevřeně hovořil. Potlesk ve protože nikdo přede mnou to ještě neuděl. Hmm. neudělal. Takže jsem se nebál. A musím říct, že třeba hodně často mě volají lidi, mý známí, o kterých jsem ani nevěděl, že se něčím takovým prošli a mají tu tu obavu. Jo. Třeba mám dát výpověď tady z těch novin nebo z téhle firmy, protože teď se tam vrátím a teď budou lidi, je to blázně, a říkám, no to vůbec nedělejte. A když přijedu do Velké Británie, tak mě ještě platí za to, když udělám přednášku o tom, jak jsem byl na blázenci. <laughs> <laughs> jako jo. A je, je, to tak, takže já si myslím, že, že to takhle není. Jo. A teď chci říct, co je jinýho. Jiný je to, vemte si, můj děda se narodil 1910, takže by mi bylo 110 let. Před 100 lety Mozek člověka za celý život zpracoval tolik informací, kolik informací musíme zpracovat my za jeden týden. Takže ten tlak na člověka je ohromný. A já si myslím, že když je někdo k psychologovi nebo k psychiatrovi, že to není prostě žádný stigma, že se tohle toho musíme zbavit. V Americe má každý druhý člověk z psychiatra. To je opravdu, takhle to hmm. je. Takže, ale zase bych řekl, že Češi jsou na tohle velice odevřený. Já jsem se nesetkal s jediným člověkem, který mi říkal, ty jsi tululum, prostě byl jsi na blázinci a tak, jako naopak. Pojďme možná na závěr poradit lidem, nějaké, dejme tomu, tři zásady v téhle té těžké době. Hmm. se vlastně tam, kde jsme začali. Jak se udržet v nějakém zdravém rozpoložení a, a přečkat to? Jsou přátelé čtyři takové hormony, chemikálie, o kterých vám teďka povím a řeknu vám, jak je prostě rozvíjet. Jsou, všichni podporují štěstí a podporují to, abyste se cítili dobře, ale hlavně zvedají tu imunitu. Takže endorfin, Endorfin je o tom, když budete dělat věci, které máte rádi, a to i třeba, když jste doma v karanténě a tak dále, které máte to emoční pouto, tak se vylučuje ten endorfin. Endorfin mimo jiné zabraňuje bolesti a zabraňuje vlastně vyčerpání. To je třeba důvod, Jan Pirk, vynikající kardiochirurg, můj dobrý kamarád, tak když operuje, tak, že byste si řekli 70, ale tak ten pěk musí být unamený. On není, protože se vylučuje endorfin a ten zabraňuje bolesti v tu chvíli. On si pak musí odpočnout samozřejmě během třeba, jak on dělá. Jo, Ale tak to je prostě. Tak. Takže endorfin, dělat něco, co mě baví, co vás prostě baví. Jo. Druhá věc je. A, to je o dopaminu. Dopamin je chemikálie, která se vylučuje, když já něco dokonču. Dopamin má rád strukturu. Takže mějte, dělejte třeba věci, udělejte si plán dne, vlastně, co budete aspoň čtyři, pět věcí, protože náš mozek nemá rád vlastně nejistotu, jo, nějaký nestrukturovaný věci a tak dále. Takže když si uděláte far plán toho dne, budu dělám tohle, tady půjdu na procházku a tak dále, tak ono to je, to je, úplně stejné, jako když si uděláte shopping list, jako když jdete nakupovat, tak si to mentálně očkrtáváte. A to vám vlastně tam kapou, ty kapky toho dopaminu, jo, prostě. Takže tohle to jsou takzvaný vlastně uh, uh, single, teda uh, ty, uh, na to nepotřebujete žádný sociálno, jo, na, na tyhle ty dvě chemikály. No a pak jsou další dvě a to je o tom sociálnu a to je serotonin a oxytocin. Serotonin je o tom, buďte s ostatníma lidma, který prostě, jo, jsou naladěni na stejnou notu a tak dále, aspoň když to nejde jinak, tak přes tu obrazovku, a oxytocin je chemikálie je důvěry. Snažte se každý den někomu pomoct. Něco prostě, jo, jako, i kdyby to bylo jenom doporučení, kam mají do kina, nebo prostě kam mají něco nakupovat, tak tam se vylučuje ten oxytocin. A když si to pak dáte jakoby dohromady, tak vy se cítíte dobře. Jo. Nemá smysl se nějakým způsobem strachovat, protože ty čísla, které jako jsou, ano, je to nemoc jako každá jiná, takových prostě virů tady bylo spousta, budou další. Já si myslím, že lidstvo je dostatečně silný na to, aby se s těma věnama popasovalo. Hostem pořadu až na dřeň byl Jan Milfajt. Moc krát a to děkuju. Mějte se krásně a na